Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina, tentokrát vás zdravím z Namíbie. Mám tady nádherný výhled na Fish River Canyon, ale tohle video nebude o Namíbi. Před nabíbí, klasika, asi to znáte, balíte, kontrolujete, co vám chybí, co vám přebejvá, co byste ještě potřebovali. A já jsem zjistil, že nutně potřebuju MagSafe autonabíječku. Proč? No protože jsem přešel z iPhoneu 12 na 13, na 12 jsem měl pouzdro od Pitaky a měl jsem magnetický držák od Pitaky, který není kompatibilní s MagSafe. -em. Přešel jsem na 13, na 13 se používá MagSafeový pouzdra, protože i Pitaka přešla na MagSafe a najednou jsem zjistil, že nemám magnetický držák. A tak jsem zaběhnul do nejbližšího obchodáku a vybral jsem to první, co mi padlo do ruky. A je to tady ten držák od A Jmenuje se Wireless Car Charger Ellipse, což znamená, že je eliptický. A slibujou tady, že je plně magnetický, nabízí až 15 W nabíjení, je hliníkový a je tam all inclusive. Což znamená, kromě toho držáku, tam máte i cigaretovou nabíječku a máte tam metrový kabel. Stojí to pár stovek. Upřímně řečeno, asi bych za normálních okolností hledal něco jiného, ale čas nebyl a tak jsem si řekl: Paráda, pojďme vyzkoušet, co můžete dostat za pár stovek a jak dobře nebo špatně to bude fungovat v Africe. První dva dny jsme jezdili po asfaltu, bylo to úplně v pohodě, jasná věc. V okamžiku, kdy jsme skočili s těma Fordama, Rangerama, co tady máme půjčený do terefnu, tak to začalo být trošku zajímavý, ale pojďme to vzít hezky kousek po kousku. Takže přátelé, držák vypadá takhle, tak jak byste čekali. Což znamená, vidíte tady ten kroužek a čárku, což je neklamný symbol toho, že je to Maxifový příslušenství, Celá ta podložka je udělána z hlínku, takže nekecali. K němu je tady zezadu přilepený, předpokládám, kus plastu. Dostanete to celý, takhle rozložený, a máte vlastně tu destičku jako takovou, a k ní je takhle na kloubu standardně přichycený plastový držák do ventilace. Já osobně mám ty držáky do ventilace radši než jakýkoliv držáky na palubku, protože ventilaci má každý auto a máte jistotu, že ať si vám půjčovna pučí na cestách cokoliv, tak to bude držet. Navíc to má tady v Africe jeden boční pozitivní efekt v tom, že jak to máte ve ventilaci a klimatizujete, tak se vám chladí ten telefon. Ono se to nezdá, ale když máte celý den telefon na palubce a praží na toto africké sluníčko, tak ty iPhony se přehřejvají a vypínají. A když to máte v držáku a na výduchu klimatizace, tak ten telefon je krásně studený a nikdy se nepřehřeje. Zažili jsme tady teploty kolem 40 stupňů a ten telefon byl krásně vychlazený díky klimatizaci auta. To je dobrá zpráva. Zároveň dobrá zpráva je, že Epico udělalo velmi dobře ten držák do té klimatizace. Takže máte tady takovouhle pacičku, Která je dostatečně pevná a tady zevnitř je pogumovaná, takže neklouže. Dáte to do držáku a drží to jako přibitý. To je dobrá zpráva. Navíc tady dole je taková opěrka, kterou si nastavíte tak, aby vám to přesně sedlo na tu klimatizaci a vlastně nehýbalo se to nahoru a dolů a nemělo tendenci se to vysunout. To je udělané moc pěkně. A musím říct, že tohle je zatím asi nejlepší držák do ventilace, co jsem zatím našel a viděl. Což je vynikající zpráva. Takže nastavíte si správně tu plošku. Tady je zase pogumování, díky kterému to nevrže a nevydává to žádný zvuky, je to paráda. A tady v tom kulovém kloubu si nastavíte, jak chcete mít nasměrovaný telefon a pořádně to utáhnete a drží to jako přibitý. Jediný, na co můžete narazit u těch Fordů, se nám to naštěstí nestalo, je to, že tady ten zobáček je poměrně široký, což znamená, tahle ta část se nemusí vejít do všech mřížek klimatizace. Tak na to, přátelé, pozor, tohle by za mě mohlo být o trošičku uší, ale v případě toho našeho Forda Rangera v pohodě. Ze spoda je USB-C, to byste asi čekali a v balení jsem říkal, že je metrový kabel, což je pravda, a ten kabel je nečekaně USB-C na USB-A. To mě trošku překvapilo. Čekal bych, že když ta nabíječka má C, že to všechno pojedou v C. Ale OK, je to jejich řešení, jejich volba, ten kabel byl asi o trošičku levnější a to asi rozhodovalo. Metrová dílka za mě v zásadě v autě stačí, pokud by to bylo delší, tak vám ten drát jenom překáží, pokud by to bylo kratší, tak to nemusí dosáhnout. Jo? Ale metrovka za mě, neumím si představit auto, kde by to nedosáhlo. No a v ceně je takováhle jednoduchá autonabíječka, to je, ty jsou všechny v zásadě velmi podobný. Má jedno USB-A, z kterého se to napájí, takže vy zapojíte Ačko, šup, Cčko zapojíte tady do toho, připlácnete do ventilace, připlácnete telefon a jste Připraveni vyrazit. Tady ta nabíječka je velmi malá a ani se nehře, takže za mě asi v pohodě. Osobně mám radši nabíječky, které mají dva konektory. A tady jsem narazil na první problém. Já mám svoji nabíječku, která je o trošku větší, je dvoukonektorová, a s touto přes USB-C nefungovalo a nenabíjelo, a přes A to nabíjelo. Takže je vidět, že je to trošku citlivý na ten komunikační protokol a na tom, aby se to dohodlo na správní kombinaci napětí a, a voltáž, a teda napětí a prout. Takže pozor, nemůžete to skombinovat úplně s jakoukoliv nabíječkou. Takže já jsem nakonec skončil s tím, že používám tu originál od nich. Jeli jsme, navigovali jsme, přehrávali jsme hudbu, jas se měl na maximum. A přes ten MagSafe to dokázalo ten telefon udržet, aniž by ubejvala energie a velice pomalu přibejvala. A když říkám pomalu, tak se bavíme o jednotkách procent za desítky minut. Takže pokud ten telefon tady na tom držáku budete aktivně používat a budete mít velkou spotřebu, což navigování má, protože běží GPS, v mém případě běžejí mobilní data a ještě svítí displej naplno, aby byl dobře čitelný, tak ta spotřeba mojí 13 Pro Max už je tak velká, že prostě to, co tohle ta destička dává, nestačí na to, abyste rychle nabíjeli. A je to vlastnost MagSafe. Prosím vás, nečekejte, že u jiný nabíječky to bude jinak. Pokud tam dáte telefon, který bude mít stažený jas a budete třeba jenom přehrávat hudbu a nebudete navigovat, tak to nabíjení samozřejmě bude výrazně rychlejší. Když tam připlácnete 13 Pro Max, což je ten nejtěžší telefon, který můžete vůbec na MagSafe připojit, tak dobrá zpráva je, že dobře drží. Na krabičce si můžete přečíst, že to má pevný magnet. Jo, můžu potvrdit. Pokud máte menší telefon, tak ho dokonce můžete dát na šířku, ne na výšku. V případě T13 Pro Max, pokud to chcete na šířku, tak to musíte takhle otočit, aby to celý bylo na šířku protože jinak ta třináctka, jak je těžká, ta, ten Pro Max, tak už má tendenci klouzat. Ale a mám fanouška, který mi psal, že s 13 mini bez problémů takhle, jakoby obráceně, než by MagSafe správně měl být, a že mu to dostatečně drží a já mu v zásadě věřím. Teda, a celá ta nabíječka je hlínková, ale nahoře má pár desetin milimetrů silnou gumu, aby když tam připlácnete telefon, který je bez pouzdra, aby se neodřel o ten hliník. Což je dobrá zpráva. Špatná zpráva je, že pokud máte MagSafe telefon bez obalu, tak se vám na ty magnety můžou chytit nějaký zrníčka špíny nebo něco takového. A když to připlácnete a bude to drncat, tak si stejně ty záda toho telefonu můžete trošku odřít. Takže já osobně bych asi telefon na Nahato bez jakýhokoliv pouzdra na MagSafe nabíječce dlouhodobě nepoužíval, protože si myslím, že na těch zádech toho telefonu to dřív nebo později bude vidět. Já používám aktuálně tady v Africe to pouzdro od Njordu, který jste viděli minulej týden ve videu v recenzi, můžete se na něj podívat, funguje to bez problémů, drží to bez problémů, je to v pohodě. Když už byste měli telefon na nahato, tak já bych měl k této nabíječce ještě jednu připomínku. Jak ta guma je opravdu tenoučká, tak když budete ten telefon dávat na tu nabíječku nakřivo, tak tady tou hranou, která je ostrá, si můžete dloubnout do zadní hrany toho telefonu. Pokud ho máte v pouzdře, tak vám to nevadí. Pokud byste měli ten telefon úplně nahej, tak se zase bojím, že tady o tu hranu si to můžete odřít a za mě, kdyby to Epico udělalo tu hranu za oblenou, nebo tu gumu o trošku tlustší, tak by to bylo rozhodně dobře. Takže to je první věc, kterou si rozmyslet, pokud budete na touhle nabíječkou uvažovat. No a druhá věc, kterou jsme tady v praxi vyzkoušeli, pokud jedete po asfaltu, tak tam ten telefon drží jak přibitej a je to úplně v pohodě. Pokud najedete na nějakou normální šotolinu, tak ten telefon taky drží dobře, a je to v klidu. A v okamžiku, kdy si někde trošičku hupnete nebo je nějaká větší díra, což upřímně řečeno můžete zažít stejně tak v Praze, v Budějovicích, v Brně, v Ostravě nebo třeba na d tak při výraznějším drncnutí několikrát ten telefon během jízdy spadnul na zem a to je špatně. Takže s tím silným magnetem a to platí možná v nějakým klidným městským provozu, ale pokud jezdíte po silnicích, které nejsou kvalitní, nebo pokud jezdíte v terénu, tak počítejte s tím, že 13 Pro Max tohle bezpečně neudrží. Pokud budete mít 13 nebo 13 mini nebo prostě lehčí verzi telefonu, tak to samozřejmě bude lepší a lepší. Já to nedokážu posoudit, protože mám jenom 13 Pro Max a bohužel z mojí zkušenosti tenhle problém platí v zásadě pro všechny MagSafe nabíječky. MagSafe prostě není dobrý řešení, pokud chcete jezdit ve ostrém terénu, pokud to hází drnca nebo jezdíte v opravdu ostře. Tak to jsme si tady v Africe bohužel vyzkoušeli a já už vím, že když tady jedeme do nějakého horšího terénu, takže ten telefon z toho držáku musím sundat. Pokud jedu běžnou šotolinu, kde tady se dá jezdit po šotolině i stovkou, a tak to na tom držáku může být. Pokud jsem na asfaltu, tak je to taky v pohodě. No, a tady se dostáváme k tomu základnímu rozhodnutí a k tomu základnímu dilematu. MagSafe nabíjení je neuvěřitelně komfortní. Prostě vezmete, připlácnete, drží a je to super. Nemáte problém s polohováním, je to fajn. Já teda musím říct, že v kombinaci s tím Nordem, a nevím, jestli je to problém tohohle konkrétního kusu, nebo jestli je to obecná vlastnost tohle držáků tak ze začátku jsem musel ten telefon jakoby trošku přimáčknout k té nabíječce, aby začalo nabíjení. On držel, ale nenabíjel. A po asi 14 dnech si tam něco sedlo, a nebo je možný, že si sedlo něco v tom pouzdře, což nevím, a, a už s tím problém nemám. Tak jenom říkám, že jsem na tohle narazil, kdybyste na to taky někdy narazili, tak mi prosím dejte vědět, ať víme, jestli je to obecná vlastnost, nebo jestli to byl problém toho pouzdra, nebo něco jiného a jinak to funguje tak, jak má. A za mě je dobře, že to má poměrně velkou plochu, protože o to líp tam ten telefon drží. Tady ten povrchový materiál by za mě mohl být ještě trošičku méně kluskej a zase by to zlepšilo tu adézi a to, že ten telefon tam bude držet i v horších podmínkách. A ty ostrý hrany za mě jsou designově sice krásný, ale nejsou praktický. Jo? A ne se všema jinýma nabíječkama, tohle bude fungovat dobře. Zkoušel jsem dvě, u obou dvou jsem měl problém, u originál, u toho, co k tomu dodávají, problém nikdy nebyl. Takže tam zase můžete být limitováni, pokud byste tohle chtěli kombinovat s nějakou jinou, třeba dvouportovou nabíječkou jako já. Ale jinak, hele, za těch pár stovek to funguje překvapivě dobře. A designově mě to nijak neuráží trošku to jako připomíná ten minimalismus, který dělal Johnny Ive a to, že tady je velký plastový bazmek, stejně nevidíte, protože je to připlácnutý na té palubce a, a, tady ten mechanismus je udělaný fakt dobře a v té ventilaci to dobře drží, za to mají obrovskou pochvalu. A ty drobný nedostatky, který jsem vám popsal, si zvažte. Bohužel ten výběr těch Maxi v držáků do auta, který zároveň nabíjejí, je poměrně limitovaný. A pokud jezdíte delší vzdálenosti, tak je dobrý mít to nabíjení, protože když budete navigovat a budete navigovat 5-6 hodin a pak chcete jít ještě fotit a natáčet a podobně, tak jste zbytečně stresovaný s tím, že ta baterka se pomalu vybíjí. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů do komentářů. A pokud se vám líbí to, co dělám, staňte se členy mého YouTube klubu, protože získáte přístup k exkluzivnímu obsahu. Jo a mimochodem mám soutěž o iPad mini, takže pokud vás to zajímá, podívejte se do popisku tohohle videa a já se budu příště těšit na shledanou. Mějte se, ahoj.